Zdar lidi, tady Dodge. Jak jsem slíbil v minulém videu, tak dneska budou otázky a odpovědi, takže pár otázek se nahromadilo, pár bylo dokonce zajímavých, což mě potěšilo, a teď vám na ně odpovím. Samozřejmě mohl bych dát vždycky screen té otázky do videa a mluvit o ní a tak dále, ale vzhledem k mojí lenosti a k tomu, že mě znáte, tak víte, že nic takového dělat nebudu. Zároveň jsem na svém altovi Dodge Junior a nemám tady žádný gear, je to level 1 a mám ho jenom pro, aby tady bylo nějaký pozadí, když budu natáčet. Teoreticky by tam mohl být jenom obrázek Dodge, ale říkal jsem si, no když už, tyjo, tak to udělám takhle. Zároveň si stejně myslím, že všichni, nebo valná většina, co mě sledujou, tak mě většinou jenom poslouchají během toho, co hrajou něco nebo tak, takže ono to vyjde na stejno. Takže jdeme k otázkám. První otázka od Petfida. Když teda už kašleš na ten Legion, tak si pořád platíš game time, nebo používáš starou nahrávku tvý postavy? Ne, teď jsem si zařídil 3 dny game timeu přes Blizzard, už jsem to možná někde zmiňoval, ale když jste šikovní, můžete si zařídit 3 dny game timeu bez problémů každý měsíc, nebo možná každý 2 měsíce, aniž by po vás něco chtěli. Další otázka od Elvesky. Ahoj, zajímalo by mě, jaký datadisk WoWka byl pro tebe ten nejlepší a na který rád vzpomínáš. A naopak, který byl nejméně zajímavý. Tohle byla otázka, která se mi hodně líbila. Co se týče nejlepšího datadisku, tak asi to bude... Asi to bude WotLK. Wrath of the Lich King prostě podle mě byl nejlepší datadisk. Byla tam hodně zajímavá legendárka, jo, prostě Shadowmourne se mi hrozně líbila. Celkově i raidy byly zajímavý, fakt se mi líbil i ten posun příběhu, jo, takže PvEčko bylo zajímavý, PvPčko bylo relativně, dalo by se říct, dobrý, jo, podle mě asi nejstabilnější teoreticky, jo, nebo aspoň za to, co hraju PvP, tak si myslím, že mě nejvíc PvPčko bavilo na WotLku. No a nejméně zajímavý datadisk mám pocit, že to bude asi ten Legion. Jo, aktuální datadisk, co je, neříkám, že by byl jako špatný z hlediska příběhu, například příběh si myslím, že je docela povedený, nebo je zajímavý, jsou tam nějaký zajímavý postavy, které už jsme dlouho neviděli a tak, jenže problém je v tom, že vlastně ten příběh MMOčko nedělá prostě jako takovej. Jo, příběh vy si vlastně projdete jednou, jo, je to zajímavý, říkáte si paráda, potom ho projdete po druhý, jo, tak si všechno připomenete, říkáte, jo, super, jo, ale pak už vás to znova nezajímá, jo, když už to jdete znova a znova a když prostě všechno to ostatní, jako nekonečný grindění a prostě fokus čistě na PvEčko a nevím, to prostě nepomáhá MMOčku. Podle mě MMOčko by mělo mít obsah, který vydrží dlouho. Když bychom se zaměřili teda na tenhle ten obsah, kdy máte jakoby příběh, tak příběh je super, ale ten vydrží vlastně jenom, řekněme, na jeden průchod. Jo? Je to jako kdybyste přečetli jednu knihu a pak byste ji četli 10krát dokola, jo? Taky by vás to až tolik nebavilo, i když některé knihy jsou fakt dobré. A mám s tím taky zkušenosti, že jsem ji pak čet xkrát, ale to nevadí. Každopádně, podle mě, abych tam na to odpověděl nějak... v krátkosti, tak WotLK za mě nejlepší datadisk a nejhorší pro mě teda zatím Legion, protože to nekonečné farmení všeho, expení po expení a další věci na prostý nezájem o PvPčko, tak to prostě nebylo úplně pravý ořechový. Tak, Lukáš B se ptá, nebo tady píše, čau Dodži, nechtěl bys natáčet i jiné let's play než WoW, například Battlefield 1 nebo jiné podobné FPS hry? Samozřejmě, že bych chtěl, akorát nejsem si úplně jistý, jestli by mi to utáhnul můj komp. Jo, nebudu lhát. Celkově, abych řekl pravdu, tak se nevyznám tolik ve programech na natáčení a tak. Jsem rád, že jsem nakonec se dobelhal k tomu, co mám teď a neukládá to videa v neuvěřitelně příšerných velikostech, jako třeba Fraps. Ale valná většina těchto programů neskutečně zatěžuje procesor. Samozřejmě pokud byste někdo věděl o nějakým, který natáčí v dobré kvalitě a ještě nezatěžuje tolik procesor, tak mi dejte vědět. Ale vzhledem k tomuhle, tak vlastně nemůžu pomalu točit ani... Přišlo mi, že se mi sekalo potom i Vovko, když jsem jako zkoušel a musel jsem snížit jakoby kvalitu videa, aby to za něco stálo. Takže jako měl bych tu chuť točit ty let's playe. Vím, že zase kopec lidí by odešel, protože všichni jsou zvědaví spíš na Vovko, návody a všechny klasy. Ale vzhledem k tomu, že hraju skoro všechno a už jsem dohrál prakticky každou dobrou hru, tak určitě bych klidně natáčel něco jiného, například ty Battlefieldy nebo ten nový Ghost Recon. Tak, další otázka, SupiTV. Zdravím tě, mohl bych se zeptat, jestli bys nechtěl zkusit vanilu na nějakým free, třeba Elysium, Hellfire nebo tak, jinak točíš dobrá videa, které mi pomohou i zabaví a přeju ti více subů a vše ohledně toho, díky. Co se týče vanily, jako na jednu stranu mě láká osvěžit si prostě základní Vovko nebo prostě ty prvotní zkušenosti, ale vzhledem k tomu, že já už mám odehráno hrozně dlouho v tom Vovku a na více serverech a potom vlastně i na Ofiku a všude mám na Expenu kopec postav a všechno, tak mě už moc nebaví to expení, no. A vanila je vlastně o hodně dlouhým expení, i když zábavným, jo. Vím, že vanila prostě je, dalo by se říct, jedna z nejzábavnějších, co se týče Vovka, nebo pro spoustu lidí, ale mě prostě naláká zase expit. Jo, vím, že by to byl jiný zážitek, něco zajímavého, ale zase investovat hromadu času do expení na vanile, to se mi nechce. Tak, další otázka, Patrik Vlček. Nazdar Dodži, chci se zeptat, jestli má cenu se k Vovku zase vrátit, po případě, jak je na tom PvP Roguna, děkuji za odpověď. Nevím, pokud tě baví PvEčko a nekonečný grind všeho možného i nemožného, expení po expení, schánění prestiže, aby si vůbec měl PvP ability, tak asi tu něco pro tebe málo je, ale pokud scháníš PvPčko, který by stálo za něco a bylo vybalancované, tak to tu není. Jo, o PvPčko se naprosto nestarají, tak nějak je vesměs nezajímá a balans Blizzardu prostě funguje tak, že vždycky udělají nějakou klásu neskutečně OP, ta všechny drtí, je to nechutný a za měsíc prostě udělají jinou klásu OP a ta původní OP klása je úplně k hovnu. Jo, takže vlastně ať hraješ cokoliv, tak jednou budeš hrozně dobrý a jednou budeš úplně k hovnu a není to úplně až tak zábavný. No, co se týče Roguny, nevím, byla hodně nerfnutá, hlavně saplety, měla dokonce snížen hápka z nějakého důvodu oproti ostatním Rogunám, což jsem úplně tak nepochopil, ale viděl jsem pár vlastně videí, jelikož odebírám pár dobrých Rogun, tak jsem viděl, že jako úspěchy mají, že zase bufly, já nevím, myslím Assassination nebo něco takového, ale vzhledem k tomu, že hrajou hodně to saplety, tak Asa mě moc nevzalo. Tak. David Koutun se ptá, máš v pláně robit guidy na klásy jako kedysi? Chtěl jsem vlastně hned, jak vyšel Legion, akorát bohužel Legion mi to tak nějak jaksi zakázal. Sami víte, že abyste měli klásu nějak funkční, core v PvPčku, tak za A musíte ji vyexpit, za B musíte sehnat všechny artefakty, za C musíte všechny artefakty odemknout, všechny traity, potom musíte odemknout kompletně PvP talenty a tak dále, což je neskutečné množství času na jednu postavu, nedej bože, kdybychom jeli 3 speci. Takže já vlastně nemám možnost, jakoby, nebo mám, ale trvalo by to, já nevím, 1000 let, kurník, teď jsem si sednul, trvalo by to 1000 let, než bych prostě tohle všechno udělal, jo, aby to prostě, já mám rád, když je všechno přesně tak, jak má být, a když by mi prostě chyběly PvP talenty, které vám můžu ukázat, tak je to úplně na hovno. No, takže prostě tohleto, jak to Blizzard udělal tímhle stylem, že to není moc jako vhodný pro alty, a je to zaměřen spíš na jednu postavu, tak mi zamezilo docela dělat tyhle ty návody. Samozřejmě jsem uvažoval, že bych ty návody dělal pomocí vlastně pomoci dalších lidí, který by mi vlastně nějak propůjčili tu postavu, řekli mi co a jak, nebo případně by mi řekli oni, jak vlastně na tu postavu nahlíží nějaký třeba profi PvP hráči, není jich moc na Dráktulu, ale něco se tam najde, který by mi vlastně řekli, jak to s ní je, já bych k tomu dodal ještě to svoje a nějak bychom to skloubili dohromady, aniž bych tu postavu musel expit, ale bohužel nějak se k tomu nedostalo a zase byla by to jako... Bylo by to kopec času a nemám až tolik těchto lidí. Spousta lidí odešla, takže už skoro nikoho tam neznám. Tak, Flying Dubnica. Nechtěl bych si točit nějaké starší verze. Jak jsem říkal, co se týče vanily, tak úplně ne. Možná mě napadnul nějaký WotLK Instant, kde bych prostě jenom se vrhnul do PvPčka a něco si pozabíjel. Jinak mě nic moc takového neláká, upřímně. Tak, Patrik Kozlík se ptá, natočíš někdy aj nějaké hororovky, a, nebo nebylo by to od věci. Hororové hry jsem hrál často, prošel jsem si Dead Space, všechny díly, prošel jsem si Outcast, prošel jsem si spoustu věcí, teď Resident Evil, ale už na to asi nemám koule, jo, a jako vím, že by to stálo za to, protože se vždycky leknu, až se z toho poseru a prostě úplně jsem na infarkt a určitě by to jako stálo za to sledovat, ale nevím, nejsem si jistý, že bych do toho úplně šel. Hlavně se mi moc nechce s ksichtem na net, ačkoliv jako ne, že bych vypadal jako 100-kilový nějaký idiot, nebo ne, 100-kilový idiot, ale že bych prostě vážil 150 kg a vypadal jak kreten, to ne, jsem takový průměr, jo, ale nechce se mi prostě na net, nevím, přijde mi to už moc, stačí, že slyšíte moje keci, ještě abyste viděli ksicht, to byste opravdu nechtěli. Tak, Michal Kozaják se ptá, nechceš začít hrát LOLko? Určitě nechci. Zkoušel jsem asi 2-3 mapy, hrál jsem to prvně v životě a dominoval jsem, docela smutný, ale vzhledem k tomu, že jsem měl jako roky praxe z Doty, tak se tomu nedivím. Ale LOLko je na mě moc pomalý. Jo? Já jsem zvyklý z Doty jedničky, i Dota 2 je na mě pomalá. Z Doty jedničky a z Heroes of New World, že všechno je rychlý, všechno se děje hned a vlastně v LOLku, v Dotě 2 a prostě v těchto těch mobách, tak mi přijde, že to je všechno zpomalené. Já nevím, jestli to dělali pro děti, který mají nějaký pomalý reflexy, nebo pro někoho z IQ pod 50, nebo já nevím. A prostě něco máčknete a ono se to stane třeba z delayi za vteřinu, jo, nebo za půl vteřiny. A mě to hrozně otravuje, jo, protože jsem byl zvyklý prostě máčknout a hned se to stalo. A bylo to potom o tom skillu a o té rychlosti, že prostě takhle jste mohli jakoby hrát zajímavěji, ale prostě v tom LOLku a Dotě to až tak rychlý není a nebaví mě to. Tak, Imrich Toth, nebo Tuf, jak se na to ty s PvEčkom hráš, hrál si ho? Většinou PvEčko si projdu tak jednou, dvakrát, poslední dobou už jenom LFR. Jo, nehraju prostě žádný normál, heroik ani mythic, a to z toho důvodu, že dřív jsem PvEčko hrál, ale s těma lidma prostě spolehnout se na, já nevím, 20, 25 lidí je neskutečný oprus, jo. Spousta musí chodit na záchod, jo. 1000 hodin se čeká, než se napůluje boss, polovina lidí to nepochopí, co má dělat. Tak se to dělá znova, pak to chápou, ale někomu to spadne, zase se vajpne a furt dokola a je to jako pro mě hrozná ztráta času, nebavilo mě to. Jo, baví mě to projít si to jednou, dvakrát, že jako se dovím ten příběh, co se děje v tom raidu nebo tak, ale rozhodně mě nebaví nebo neláká mě představa, že bych furt dokola chodil jeden raid, každý zasranej týden s partou lidí. A vlastně i když by to potom ta parta lidí uměla a všichni bychom dělali, co bychom měli, tak furt mi to přijde jako, já nevím, dělat někde u pásu, jo. Prostě děláš furt jednu a tu samou stejnou věc, jo. Není tam až taková improvizace jako v tom PvPčku a to mě nebaví, jo. Takže jedna a ta samá věc furt dokola pro mě nuda. Tak, Amic009, urobíš názor na Warcraft film a mohl by si natočit i Warcraft 3. Warcraft 3 jsem natočil asi 2 díly, nemělo to až takový úspěch, ale chtěl jsem ho jako točit víc, ale pak jsem byl línej a hrál jsem něco jiného, asi WoWko. A co se týče Warcraft filmu, nebyl špatný, ale podle mě pár teda výběrů herců stál úplně za hovno a hlavně mi přišlo, že se do těch 2 hodin, nebo já nevím, kolik tam měl, prostě snažili narvat úplně všechno, co existovalo, jo? Že prostě se snažili tam nadspat, jo? Teď musí umřít ještě tenhle, aby to bylo kompletní a Medivh tam ještě s tom bude hrát a pak projdou portálem a Gul'dan a všechno a prostě namrdat to úplně všechno do jednoho dílu a přišlo mi to, že tomu filmu to ubližuje, protože bylo prostě toho hrozně moc nahustěného na jednom místě, ale jako... Ušlo to. Nebylo to hrozný, ale samozřejmě neměl jsem od toho jako žádné očekávání, když jsem viděl ty první trailery, ale potom jsem si říkal, že to nebylo vůbec špatné. Tak, Jirka Nový, budeš někde natáčet Overwatch gameplay, anebo nějaký Glory of Heroes WoW? Glory of Hero WoW? Overwatch už nějakou tu dobu nehraju, protože hraju Battlefield 1, takže nejsem si úplně jistý, že bych začal točit nějaký gameplay. Hlavně jsem z toho vyšel, takže nevím, jestli by to vůbec za něco stálo. Aspoň byste se zasmáli. A Glory se mi asi nějak zvlášť točit nechce, protože to je vždycky tak 20 achievementů a to je vždycky tak na 20 videí, abych natočil jedno Glory. Tak, Jirka Nový, budeš... Co to melu, Jirka Nový už dostal svou odpověď. Morphy Bloom, zkoušel si For Honor? Nebo je pro nás češtináře For Honor? Ne, neskoušel, ani mě to naláká. Hlavně co jsem viděl, tak bohužel, co se týče spojení lagů a celkově těchto věcí, tak to má velký problémy. Nevím, jestli to vyřeší vůbec, protože peer-to-peer je úplně na hovno, ale nějak mě to ani nelákalo, abych řekl pravdu. Jako chvilku jsem si říkal, docela zajímavý, ale pak jsem si řekl, nějak mě to neláká, prostě učit se zase nové techniky a nové vykrývání a tak, nebo jako bylo by to asi zajímavý, ale ani se mi do toho nechtělo odspát peníze, jo. A do tohohle se musí nadspat peníze, protože jako v singlu, jako tam si stejně toho moc nezahrajete. Tak, Jiří Vítek, zajímal by mě tvůj názor na roleplay Realme. Můj názor je naprosto neutrální, protože jsem na žádném nehrál, nemám s nimi skoro žádné zkušenosti, viděl jsem pár humorných videí, kde většinou jenom trolili. Takže za mě je to docela zajímavá asi zkušenost. Může to být docela zajímavá hra, protože vlastně na roleplay najdete lidi, kteří chtějí hrát stejným stylem jako vy. Jo. Mám pocit, že tam nebude až tolik trolů, nebo samozřejmě budou tam taky trolové, kteří se vám to budou snažit kazit, ale najdete tam hodně těch lidí, kteří to chtějí hrát vaším stylem, jo, a to tím stylem roleplay. Tak, Workout Martin, ahoj Dodži, chci se zeptat, jestli jsi někdy nepřemýšlel nad streamováním na Twitchi. Už jsem streamoval, hrál jsem vlastně z Hearthstone, dokonce ten stream ještě je, potom jsem si koupil nový komp a už jsem nechtěl ten stream instalovat znovu. Ale... jako uvažoval jsem, že bych zase streamoval, jo, a že bych hrál třeba Battlefield a tak, ale zase prostě to nastavovat a srát se s tím a tak, a já jsem tak línej a prostě mě znáte a je to na hovno. Takže pokud by tam někdo byl, kdo by se v tom jako hodně vyznal a uměl to nastavit tak, že by mi to nežralo prostě procesor úplně dohoven a mohl bych přitom hrát třeba Battlefield, bylo by to super a určitě bych klidně i streamoval. Tak. A poslední otázka, Matuš Pilinský. Ako by podle tebe šlo WoWko, hlavně PvPčko, zachránit? Jestli to teda podle tebe jde. No, tohle byla podle mě nejzajímavější otázka. Co se týče záchrany PvPčka, tak si myslím, že by se mělo naprosto upustit od random dropů itemů. Jo, nebo řekněme počáteční nějaký modrý dír, tak by mohl dropovat, ale prostě Elite Gear, jo, nebo prostě takový ten gear, který byste sehnali už jenom za Arena Pointy, tak si nemyslím, že by měl dropovat a že by to mělo být nějakým stylem RNG. Dokonce i ten modrý gear, tak bych nebral vůbec stylem RNG, ale bral bych to jako, že by padaly tokeny a vy si pak kupujete ten gear přesně na vás, aby vám prostě nepadnul nějaký nachuj trinket, který pak vyhodíte. No, takže za mě určitě, pokud by měl být systém padání gearu, třeba v BGčkách nebo v nějakých skirmish arenách, tak by padaly tokeny. Za ty tokeny si nakoupíte modrý gear přesně podle vašich představ a následně další gear tak jedině za arena pointy a rating. Odstranění ratingu z itemů si myslím, že dost změnilo PvPčko. Je to samozřejmě mnohem vyrovnanější, ale už to není jako dřív, kdy jste viděli borce, který měl prostě full set a byl to polobůh, jo, protože měl 2200 rating a věděli jste, no tak ten nám rozkope prdel, jo. A docela z toho obdivovali, jo. A každý jakoby ten progres, kdy jste vlastně postoupili o 100 toho ratingu nebo 200 toho ratingu a získali jste nový item, tak byl úplně skvělý, jo. Byl to perfektní pocit a věděli jste jako, že něco dokážete. Teď jediné, co vám tam zbylo, tak je prostě nějaký set skiny, jo, jiný, prostě elitní skiny, jenže jsou až na 2000 ratingu a tam spousta lidí ani nedojde. Jo, takže ten progres se úplně změnil a potom už vás to ani nemotivuje. Jo, potom spousta lidem prostě napadá lepší dír než vám, jo, Warforge a takový píčoviny. Jo. Hlavně další věc, tak určitě by pomohlo PvPčku, kdyby se o něj starali. Jo, BGčka ani arény nevychází prakticky vůbec. Jo, teď prostě přidali jednu arénu, jo, a udělali reskin druhý. Podle mě prostě to je naprostá neschopnost z jejich strany. Nemyslím si, že by bylo nějak zvlášť těžký udělat arénu nebo BGčko oproti dungeonu nebo raidu. Jo, a všimněte si, že prostě raidy a dungeony přidávají prostě každý patch, každý datadisk to tam sází jedno za druhým, vždycky vyjde, já nevím, 9 dungeonů, jo, 3 raidy, který potom postupně spustí a co se týče PvPčka nevyjde ani hovno. Jo, takže myslím si, že kdyby průběžně, já nevím, jednou za 2-3 měsíce přidali jedno BGčko v posledních x letech, tak by to vypadalo úplně jinak. Jo, bylo by to zajímavější, bylo by to prostě jakoby čerstvější, nebo čerstvější, to je stupidní přirovnání, ale rozhodně by se to hrálo líp, jo, protože teď hrajete furt jedno a to samý BGčko, furt dokola, jo, a máte tam pár těch BGček, některý nejdou ani chodit prakticky. A není to až tak dobrý. Samozřejmě ten balans, ten je úplně v kundě, jo? Protože, jak jsem říkal, balancujou stylem, teď uděláme OP tohodle, nerfnem tohleto a potom uděláme OP tohle a nerfnem tohleto. Jo? Takže Blizzard umí dělat moc pěkný hry, ale neumí je balancovat. Jo? Jak Hearthstone, tak WoWko, jediné, co má je vybalancovan, tak nějak je StarCraft. No, ten se jim drží doteď tak nějak v rovnováze, i když nejsem profík StarCraftu, takže to nemůžu říct. Co se týče WoWka jako takového, myslím si, že by měli vymýšlet jiný content než nekonečný grind nových věcí. Jo, podle mě Artefakt byl naprostá píčovina. Jako co se týče zajímavosti toho, že získáte nějakou super legendární zbraň, bylo to zajímavý. I ty vlastně počáteční questy, pokud se teda neopakovaly, to už potom bylo takový trapný, ale líbilo se mi to trochu, ale je blbý, že teď úplně každý běhá s Ashbringerem nebo něco takového. Ale co je teda píčovina, je teda to farmení dalšího navíc. Jo? Oni tím prodloužili, řekněme, hratelnost, jo? Řekněme, že prodloužili, ale ve skutečnosti tu hratelnost naprosto snížili, jo? Protože nikoho nebaví prostě farmit nekonečně dlouho na jednu zbraň, aby si zvednul o 1% evasion. Jo? To jako nikoho nemotivuje a prostě chtělo by to vymyslet lepší systém toho progresu než tohleto. Jo, nebo když už teda to tam chtějí takhle spát, tak já nevím, nějaký kosmetický odměny nebo nějaký nový sety, jo, nebo takovýhle věci, ale rozhodně ne něco, co vás zvýhodňuje v PvEčku nebo PvPčku, když hrajete non-stop od rána do večera, jak mentálně zaostalí, ty vole, a grindíte tam prostě tu artefakt power, až se z vás kouří. Jo, takže to byl stupidní systém. Ten systém PvP talentů mi přišel taky stupidní, byl by možná dobrý, kdyby fungoval už od levelu 1, ale ne, když prostě vyexpíte na max a tam musíte znova expit, akorát že v PvPčku. Takže to byla taky stupidita. Ashran se moc nepovedl, takže to zklamání. Samozřejmě, kdyby byla nějaká takováhle PvP zóna, bylo by to skvělý. Další věc, ale to je jenom otázka Draktulu. Otázka Draktulu. V hlavních městech tak jsou teď úplně kokotský stráže, jo. Spawnují se prostě z prdele, najednou se objeví. Hlavně bych tam nedovolil vypínat si PvP status. Jo, to, že tam pak prostě běhají hráči a čumí na vás, jak tam zabíte všechny ostatní, to mě moc nádchlo. Ale prostě je těch věcí spousta, jo. Já neříkám, že se jim prostě ten datadisk nepoved, ale ne, říkám to, prostě se jim nepoved, jo. A samozřejmě spousta lidem se to líbí, protože mají další prostě dávky vovka do žíly a jsou s tím spokojení, ale já už prostě to nevím, no, už mi nestačí jako tyhle ty trapné dávky, ale potřeboval bych nějakou ultra dávku, no. Už jsem jako speciální feťák. A prostě nenadchlo mě to. Nenadchnul mě grind, nenadchnul mě ten systém náhod, nenadchnul mě PvP systém, nenadchlo mě nic z toho a hlavně mě nenadchlo to, že nemůžu hrát za všechny svoje postavy, ale můžu hrát za jednu a když budu hrát za ostatní, tak budou na píču. Jo? To si myslím, že šlo úplně do hoven. Doufám, že jsem tak nějak na tu otázku odpověděl, i když jsem se teď v tom ztratil a už si ani nepamatuju, co jsem říkal, takže tak nějak jenom doufám. Tak jo, tohle byly všechny tak nějak smysluplné otázky, doufám, že se vám odpovědi líbily, doufám, že se vám i otázky líbily, myslím si, že některý stály dost za to. Pokud budete mít ještě nějaké otázky, nebo budete chtít, aby z tohohle videa se stala série, kde odpovídám vlastně i na další věci, na jakýkoliv, jo? Zeptejte se na co chcete, já na co chci odpovím, klasické heslo. A pokud tam máte ještě nějaké otázky, perte to do komentářů, pokud máte nějaký jiný názor, perte to do komentářů a prostě celkově všechno perte do komentářů. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, hoďte odběr, budu moc rád. Přijďte se k nám na Facebooku, je nás tam málo, na tyhle žvásty jsem málem zapomněl. No a to je ode mě všechno, zatím se mějte.